Tady v Devonu v tichém tamarském údolí bývalo průmyslové centrum. Archeologové Alex Langlands a Peter Ginn a historička Ruth Goodman tu po celý jeden rok žijí tak, jak se žilo v eduardovské době. Prozatím otestovali svou zručnost v odvětví pro Devon typickém, v těžbě, v rybolovu a drobném pěstitelství. Naše jahodníky. Farma je vybudovaná a funguje. Její obyvatelé oživují dávno zapomenuté umění stavění stohů. Když stoh zvlhne, tak schnije a ztratí všechny živiny. A starají se o dobytek během jedné z nejtvrdších zim. Máme tu stádo velice hladových krav. Je únor. Rok na zkoušku je v polovině. Ukážeme si, jak vypadá jeden typický den v životě eduardovské farmy. V dnešním dílu se zblízka podíváme na každodenní existenci obyčejných lidí v době minulé. Jsem posedlá horkou vodou. Přes oblékání. To jsou cizí vlasy. A zábavu. Mě snad prasknou plíce. Z vesnického obchodu k obchodnímu cestujícímu. To nejlepší z eduardovské techniky. Zažijeme běžný den na farmě z eduardovského období. Na jeden den na eduardovské farmě. Na zdraví. Všední den na eduardovském venkově měl svůj rytmus a řád. Ruth objevila pozoruhodný zdroj informací o zapomenutém způsobu života. Božínku, našla jsem tu v domě krabici plnou dopisů z roku 1907. Krásně popisují dobu. Různé maličkosti ze života. Dozvíte se tu i drby z místní společnosti. Harryho manželka má další dítě. To už je 8. 8. Nejstarší se odstěhoval do Londýna. Nějaké nebožátko, co šlo pracovat do služby. Tenhle dopis je přesně o tom, co teď prožíváme. Dny jsou teď tak krátké, že ani z poloviny nestačím udělat vše, co bych chtěla. To je únor. Tahle zima je těžká pro všechny, ale brzy bude lépe. Samé takovéhle obyčejné věci. Člověk na ně snadno zapomíná, když se zabývá velkou historií. Tyhle dopisy nám ale připomínají každodenní myšlenky lidí, jejich běžné starosti a problémy. Ty dopisy měly svou hodnotu, byly dobře ukryté. Měla bych taky napsat domů. Nemluvila jsem se svou matkou roky. Jsem špatná dcera. Neudržuju s rodinou žádný kontakt. Milá mami, omlouvám se, že jsem dlouho nepsala. Zajímalo tě, jaké to tu je. Povím ti, co jsme dnes dělali, abys měla představu, jak vypadá náš den. Dnes jsem vstala před úsvitem. Tohle musím zvládnout co nejrychleji. Nejsem zrovna raní ptáče. Naštěstí je eduardovské prádlo značně objemné a teplé. Raní souboj s korzetem. Viktoriánský korzet měl dělat štíhlý pas.
Tuhle část těla stáhnul a zbytek nechal nedotčený. Edwardovský korzet je jen o něco nižší, ale nahoře chybí jakákoliv podpora. Podívejte se na moji spodničku, je celá od bláta. Člověk si musí chvíli zvykat. Nejšpinavější práce dne. Dříve, než můžeme dát vařit vodu, než můžeme pomyslet na snídani, je třeba vyčistit kamna. Každička kapka horké vody pochází z téhle bestie. Stejně jako teplo v celém domě. Čištění zubů sazemi bylo naprosto běžné. Kartáček vyrobený z kosti a jezevčích štětin připomíná moderní kartáčky. A jak vám potvrdí každý zubař, na čištění je nejdůležitější samotný proces. Nezáleží až tak na tom, co použijete jako pastu. Jediné, co schází, je svěží mentolová vůně. Alex a Peter musí každé ráno nejprve nakrmit zvířata. Zima se však nebezpečně protahuje a zásoby sena se tenčí. Tohle je poslední. Doufejme, že stoch je v pořádku. Ano, doufejme, že je. Pro jistotu mají do zásoby postavený ještě stoch. Nějak se to kývá, dost se to hýbe. Slaměné rohože chrání stoh před deštěm, aby seno neschnilo. Je potřeba podívat se dovnitř stohu a zjistit, zda je seno v pořádku. Jsou tu jisté zlověstné náznaky. Hele, roste tu houba. To značí vlhké a teplé prostředí, což jsme přesně nechtěli. Ale neboj se, Petře. Bude to dobrý. Já vím. Krávy nás sledují jako by nic. Co to zas provedli? To jsou břídilové. Eduardovští farmáři byli často závislí na příjmech z dobytka. Na počátku 20. století patřilo maso a mléčné výrobky mezi nejvýdělečnější zemědělské produkty. Záchranná síť sociálního státu ještě neexistovala. Pokud farmář přišel o dobytek, mohl s celou rodinou skončit v chudobinci. Zvířata jsou proto tím nejcennějším majetkem na farmě a seno je nezbytné pro jejich přežití. Tak, pořádně to rozřízni. Vidíš, tady už je hlína. Je to celé černé. Není tam pořádně vidět. Tady je to hezky suché a tady taky. Ale je tu i hodně vlhkosti. A nelíbí se mi, odkud sem proniká. Asi sem zatéká prostředkem. Musíme to prořezat až dolů, jinak to nezjistíme. Zoufale potřebujeme seno. Seníku už nám dochází. Jestli se zima protáhne do března, budeme mít vážně co dělat. V 7 už jsem klečela na zemi s rejžákem. Je neuvěřitelné, kolik špíny se sem nanosí. Zablácené boty celý den. Ale tady na farmě to není jen bláto. Všude okolo je plno hnoje, proto se tu musí uklízet.
so it's got to be cleaned. Zvenku je to suché díky větru. Zvenčí to vypadá krásně suché, ale uvnitř je to možná jen hnící hrouda, která se nehodí ani na kompost. No, uvidíme. Možná jsem zbytečně pesimistický. Petře, počkej. Co jsi říkal? To je vrchní vrstva. To je v pořádku, ne? Podívej se na to. Vypadá to krásně, úplně suché seno. To je důkaz, že rohože zafungovaly dokonale. Je to zdravý jako rybička. Tak to je ono. Nakonec to nebylo tak zlé. Kolem 7:30, když jsem vydrhla podlahu, jsem šla umýt sebe. A věřte mi, potřebovala jsem to. Všechny ranní práce jsou hrozně špinavé. V Eduardovské době začali být lidé na hygienu citliví. Ohrnovali nos nad přehnanou čistotou. Ale posmívali se špindírům. Většina dospělých žen v tehdejší Anglii se ale sotva kdy koupala. Jak často se jim poštěstilo být doma sama, aby se mohli svléknout a umýt. Koupání bylo pro děti a pro muže. Ta voda je úplně kalná. Tu máš. Jak čerstvě oholená tvář. Stonky vypadají jako strniště. Měli jsme jen smůlu, že jsme začali na špatném místě. Úplně jsem slyšel, jak mi to čvachtá pod nohama a říkal jsem si, že nám tu zbyla akorát hromada schnilého sena, ale je to úplně suché. Máme tady dostatek sena až do jara. Že jo? Je to spousta sena. Strávila jsem hodně času přemýšlením, jak vyrobit eduardovský účes. Na všech fotografiích jsou vidět bohaté načechrané vlasy. Nikdo neměl vlasy jako já, splihlé a řídké. Když si z nich udělám drdol, tak to není nic moc. Tak jsem přemýšlela, jak se jim podařilo vytvořit takové účesy, když třeba měli vlasy jako já. Ne každý má hustou vlnitou hřívu, a tak jsem narazila na spousty reklam na různé vlasové přípravky. Ale ne tekuté, jako je máme dneska. Byly to příčesky. Pořídila jsem si tedy cizí vlasy. Pravé vlasy. Jeden mi nestačil. Musela jsem použít příčesky dva. Moje vlasy jsou moc řídké. Styl účesu ilustroval životní etapy žen. Dívky nosily vlasy volně rozpuštěné nebo v culíku. Pak během dospívání si začaly dělat jednoduché účesy. Ale až dospělé ženy si mohly vlasy vyčesat nahoru do drdolu. To bude stačit. Vzhůru na snídani. No tak, krávy. Jdeme, jdeme. Tohle je seno, které bylo na vrcholu stohu. A já doufám, že je jedlé. Uvidíme, co na něj řeknou krávy. Tak, tady máte. Tak jak si s tím poradí?
Už to mizí. To je dobře. Při chovu dobytka je velice důležité strávit nějaký čas pozorováním zvířat. Nejde jen přijít, vykydat hnůj, nakrmit je a zmizet. Pokaždé je musíte spočítat, zkontrolovat jejich stav, podívat se, jak se pohybují. To je potřeba minimálně jednou a klidně i dvakrát denně. Stále musíte mít přehled. Jedině tak se vyhnete nepříjemným překvapením, jako je chromé nebo i mrtvé dobytče. Se zvířaty práce nikdy nekončí. Musíme se starat o ovce, dohlížet na koně a krmit krávy. A pak je tu prase. Dobré ráno, prasátko. Kdybychom chovali prasata na prodej, byla by to mužská práce. Ale my máme jen jedno pro nás. Proto se o něj starám já. Je to součást rutiny. A nesmím zapomenout na slepice, Alexovi oblíbence. Nic vám v mrazivém ránu nezahřeje ruce tak, jako slepice. Takhle si schovám ruce. To je krásně teploučko. A nakonec husy. V zimě je třeba o zvířata pečovat zvlášť důkladně. Okolo běhá spousta dravců, kteří by si na nich rádi smlsli. Jednu naši husu napadla liška. Jednou se mi tu zahlédl, byla vážně veliká. Jsou hladové kvůli zimě. A tak jdou po drůbeži. Taky jsme přišli o pár slepic. Nevypadá to s ní moc dobře. Husy byly v Eduardovské Británii drahé a jejich ztráta byla citelná. Je v ní jiskřička života, ale je moc slabá, aby se sama nakrmila. Že ji chytla liška je svým způsobem naše selhání. Jak je husičce? Popravdě nevím. Je to 50 na 50. Vážně? Jo, má v sobě jiskřičku, ale nemůže se moc hýbat. Padá jí hlava a nemůže pořádně chodit. Musíme udělat, co můžeme. Držet ji v teple a krmit ji. Měli bychom jim pořídit ochranku, třeba housery. Vím, že je nemáš rád, protože ti budou chňapat po nohách, až je půjdeš krmit, ale odeženou lišku, ne? O svoje nohy se nebojím. Hlavním úkolem rána je vykydat hnůj telatu. Tak jdi. Ty koblihy dám k tobě, abych se jich zbavil. Kolem 8 hodiny byl čas na snídani. Tohle jídlo miluju. Je to taková falešná smaženice. Snídaně pro dělníky. Našel jsem pěkný kousek. Zázračně vytvarovaný, přesně za krk. Snídaně jsou 3 plátky slaniny, půlka cibule na každého a zbytek jsou brambory. Když je člověk už pár hodin na nohou, umírá hlady. Mistička cereálí by to rozhodně nespravila. Přinesl jsem několik hlíz ze zahrady, tak je krájím pro telata. Voda, hlízy, myslím, že jsem taky zralý na snídani. Jo, už se těším. Výborně. Na talíři to nevypadá moc vábně. Voní to krásně. Moje oblíbené jídlo. Co jsi čekal, vejce na hniličko? Je to vynikající. Miluju smaženici.
Peter měl ráno plné ruce práce s husičkou. No jo, jednu husu napadla liška. Je mrtvá? Ne, jenom polomrtvá. Silně demoralizovaná. Je to dřina každý den se starat, aby byla zvířata zdravá a v dobrém rozpoložení, vidíte? No jo, s lidmi je to podle mě to samé. Chtěl jsem říct, že udržovat sebe v provozu je taky dřina. Přinesla jsem si narcisy pro rozveselení. Dneska jsem to potřebovala. Po snídani přišel podkovář podívat se na naše dva koně, Toma a Prince. Kontroluje je každých 6 týdnů. Podkovář má za úkol pečovat o koňská kopyta a pravidelně je kontrolovat. Podkováři jsou odborníci na koňská kopyta a podkovy. Profese, která existovala po staletí, byla v eduardovské době formalizována. Podkováři skládali zkoušky a byli oficiálně registrovaní. Jan Mortimer dělá podkováře již 16 let. Na rozdíl od dneška, to tehdy bylo důležité povolání, protože koně nebyly jen pro zábavu. Chovali se na práci a sloužili jako hlavní dopravní prostředek. Závisela na nich celá britská ekonomika. Zvláště nepostradatelní byly hlavně tažní koně. Zajímalo by mě, kdy je potřeba koně okovat a kdy ne. Podkovy se dávají ze dvou důvodů. Především tehdy, když se koňské kopyto opotřebovává rychleji, než dorůstá. To může vést ke schromnutí zvířete a v tom případě je podkova nezbytná. Dalším důvodem je stabilita, třeba na kluském povrchu nebo ve svažitém terénu podkova koním pomáhá, podobně jako špunty na kopačkách. Prince je mladší kůň. Prince, ty neřáde. Jako tahoun na poli ještě nepracoval. Jsou mu 3 roky, to je jako by byl v pubertě. Je trochu neohrabaný a znuděný. Život na farmě ho moc neuspokojuje. Ian zjistil, v čem by mohl být problém. Tenhle kuň má nevyváženou nohu. Vidíte, jak je to tady stlačené? Tady je to vidět. Celá noha se kvůli tomu naklání. Časem by to tady mohlo prasknout. Proto byla tahle strana plná štěrku. Jak našlapuje jen na vnější stranu, nepřenáší váhu na tu vnitřní. A ta je ve vzduchu a neopotřebovává se. Proto to tady začíná přerůstat. To je docela zásadní vada, ne? Ano. Takže kdybych měl přemýšlet čistě ekonomicky, kdyby vás tenhle kůň měl živit, vydržel by tak 2 roky a pak by velice pravděpodobně schromnul. A dalo by se s tím něco dělat, kdybych přivedl podkováře, mohl by to napravit? Ano, dalo by se tomu trochu pomoci, ale pořád to bude jeho slabina. Podkovou by se to jen odložilo. Snažím se do ní dostat trochu vody a jídla. Smíchal jsem vodu s krmením a udělal takovou husí polívku. Trochu toho snědla. Dáš si ještě? Ještě má dost síly, aby se z toho dostala. Budu se o ní starat dál, držet ji v teple a v bezpečí. Čas ukáže. Dopoledne jsem se pustila do hlavní práce. Kolem baráku je pořád co dělat. Touhle cestou se plahočím 3x, 4x za den. Až když člověk nemá tekoucí vodu, tak si uvědomí, jak moc jí bere jako samozřejmost.
Voda z kohoutku je samozřejmě čistší a zdravotně nezávadná, což je důležité. Ale stejně podstatný je objem ušetřené práce. To ale člověk zjistí, až když se s tím musí tahat. Jsem posedlá horkou vodou. Jakmile je na kamnech volno, je třeba postavit na vodu. Horká voda je potřeba neustále. A člověk musí pořád myslet napřed. To je zákon přírody, že? Vždycky je něco potřeba umít. Tenhle je hodně připálený. Zapomněla jsem ho na kamnech. Edwardovské hospodyně to vyčistili pískem a hadříkem. No, prosím. Ekologická, recyklovatelná, snadno dostupná mycí houbička. Stala jsem se paranoidní kvůli horké vodě. Stejně jako kvůli třískám na podpal. V tuhle roční dobu mají všichni naspěch. Dny jsou příliš krátké. Každá práce se musí udělat co nejrychleji, protože po ní hned čeká další. Tohle je uspokojivější než vysávání. Jakmile dám vařit večeři, budu mít to hlavní pro dnešek hotové. Edwardovské ženy neměly na starosti jen domácí práce. Na 5 milionů britských žen bylo v té době zaměstnaných. Pracovní podmínky se často lišily podle jejich rodinného stavu. V podnicích, které zaměstnávaly ženy, bylo běžné, že vdané ženy chodily do práce později než svobodné. Například v prádelnách chodily vdané ženy do práce na 8 hodinu, zatímco svobodné už na 17:30. Všichni věděli, že vdané ženy mají na starosti celou domácnost. Nechám to chvíli povařit. Naše ovce budou mít za pár týdnů jehňata, proto musí být chlapci v dobré kondici. Při každodenním kontaktu s ovcemi člověk začne rozlišovat jejich povahy. Vždycky se najde jedna nebo dvě, co se drží vzadu. My máme malé stádo, ale oni si vždycky stoupnou dozadu. Jako stydlivé děti na svatbě. Jakoby se schovávali za ostatními a čekali, co bude. Možná jsou vlastně nejchytřejší. A jiné zazdou za jídlem. Stačí před nimi zamávat vědrem a jsou vaše. Podívej na tuhle, ta je problémová. Má to úplně přerostlé. Dartmoorské ovce pocházejí z vřesovišť, kde je kamenitá půda. Proto jim to nepřerůstá. My je ale chováme na louce poblíž vody. Není tu zrovna moc sucho, proto to musíme dělat my. Doufám, že bude v pořádku, i když to nevypadalo pěkně. Tenhle maz znamená, že je březí. Měli bychom se ujistit, že se Cyril postará o všechny. Beru zpátky, co jsem o něm řekl. Jo, promiň, Cyrile, jde ti to dobře. Tak další. Jehněta ohrožuje chladné počasí a hladové lišky. Alex využívá edwardovské řešení, proutěné zábrany vyrobené z místních lísek. Ochrání jehněta před větrem a zabrání jim v útěku. A
Ahoj, zdravím Alexi. Rád tě vidím. Místní výrobce plotů Jana Roper přišel jeden udělat i pro farmu. Teď tam dávám příčky. Příčky? Ano, jsou to svislé tyčky. Dál potřebujeme několik delších prutů, aby měli alespoň 2,5 metru. Tak, tady to uchytím, brchem protáhnu a pak postupně proplétám. Takže se to musí i křížit. Na konci řady se musí proutky ohnout, aniž by praskly. Nejde ani tak o sílu, jako o techniku. Vypadá to jako lano. Úžasné. Vážně, jak se ze dřeva stalo lano. Ian jej tak dlouho kroutil, až se vlákna oddělila. Je to pružné a ohebné. Zázrak dřeva. Tak to máme spodek. Střed zábrany je udělaný z těsně spletených prutů. Tyhle zábrany se budou hodit, až přijdou jehňata. Proutěný plot je zvláště účinný proti větru. V místech, jako je Dartmoor, je nezbytné, aby čerstvě narozená jehňata neprochladla a nenastydla. Nakonec se plot zpevní jediným prutem omotaným okolo obou konců. Tak tady to máme, to je dílo. Tak jdeme. Na rameno, tak a je to. Děkuji mockrát. Není zač, dobrá práce. Kolem poledne jsem zaběhla do místního obchodu. Potřebovali jsme doplnit zásoby. Dobré ráno. Co si budete přát? Vezmu si bochník chleba. Na počátku 20. století se začal společnosti zmocňovat konzumerismus. Masivně vzrostl počet obchodů ze 300 tisíc v roce 1875 na 450 tisíc v roce 1907. Eduardovský obchod se od moderního značně liší. V první řadě si tu sednu. Pěkně si hovím na židli a nechám se obsluhovat, což je příjemné. Děkuju. To je třtinový sirup? Ano. Myslím, že udělám sirupový nákyp. Můžu dostat jednu plechovku? Čím dál více společností začalo balit výrobky do značkových obalů s velkým logem tak, aby byly snadno rozpoznatelné na první pohled. A nějakou marmeládu? Robinsonovu? Ano, tu. Železniční síť je kompletní a funkční, díky čemuž lze snadno přepravovat jídlo přes celou zemi. Většina z těchto věcí nepochází odsud, ale třeba z Leicestershire, z Readingu, odkud putovalo až sem do Devonu a Cornwallu. Přeprava jídla v takovém měřítku je převratná novinka. Spousta těch věcí mohla být snadno vyrobená tady. Neexistuje důvod, proč by například tamhle ta mouka nemohla být místní. Ale není. A to je pro Eduardovskou dobu typické. Chcete zboží nechat donést? Ano, to by bylo milé, děkuju. Z ulic však nemizely jen místní potraviny, ale i řemeslníci jako kováři nebo svíčkaři, protože nemohli soupeřit s velkými firmami. Tlak konkurence pocítil i místní Švec. Do poloviny 19. století pracovali ševci rukama, většinou v domácí dílně. Měli velkou svobodu, sami si rozhodovali, kdy budou pracovat. V 50. letech 19. století se začaly objevovat obuvnické stroje a řada ševců se přesunula do továren.
to byl konec jejich nezávislosti. Alexův bratr Tom je jeden z mála lidí v Anglii udržujících tradici ruční výroby bot. Ševcovině se říká něžné řemeslo. Je to uklidňující práce. Tom přijel spravit Alexovi boty. Nejprve jsem sundal starý svršek. Jak vidíte, drží to pohromadě a dá se to natáhnout na kopyto. Kopyto je dřevěná matice, na kterou natáhnete kůži a tvarujete botu. Jsou v různých velikostech. Tyhle jsou pánské a tyhle jsou dětské. Nejprve jsem přetáhl kůži přes kopyto a přichytil ji, aby se podle něj vytvarovala. Podrážka je vyrobená z odolných vrstev. A sem pak dám klenek. Ten může být kovový nebo dřevěný a zpevní celou spodní část. Tohle celé se pak vyplní korkem. Na to všechno se pak dá vlastní podrážka. Ke konci Eduardovského období byly běžně k vidění obuvnictví prodávající boty z továrny. Poslední hřebíček do rakve zasadila první světová válka. Během ní vyrobily britské továrny 60 až 70 milionů bot pro armádu. Nastává nadvláda továren, které chrlí levné boty, jež si lidé mohou dovolit. Ruční práce se zdražuje. Ševci se musí přizpůsobit a tak se z výrobců bot stávají opraváři, takzvaní příštipkáři. Eduardovští výrobci často distribuovali své zboží skrze obchodní cestující. Dobré ráno, pane. Mohl bych jít dál a ukázat vám pár věcí z Londýna? Jistě. Vášnivý sběratel Morris Collins vlastní přes 400 historických vynálezů. Přijel na farmu vyzbrojený eduardovskými výrobky. Máte slepice? Ano, máme hodně drůbeže. Rád bych vám ukázal nejnovější vynález pro farmy. Dám vám to sem. Jak uvidíte, tohle měří vejce. Slepice snese vejce, to sjede sem. A když má správnou velikost, spadne dolů. Neuvěřitelné. To by se určitě líbilo Alexovi. Dovolte, abych vám ukázal ještě něco. Vím, že vstáváte brzy ráno. To bývá chladno. Tohle naplníte horkou vodou a dáte si to kolem pasu. V tom budu vypadat tlustě. A není to v 5 ráno jedno? Je, kravám je to jedno. A toto je vrtulová lžíce. Když s ní budete míchat jídlo, vrtule se bude točit opačným směrem, čímž dosáhnete lepšího výsledku s menším úsilím. Tohle je ptačí vábnička. Na kterého ptáka? Abych pravdu řekl, to nevím. To zní jako Alex Poránu. Tak co pak tu ještě máme zajímavého? Zde mám ohřívač bot. V tomto případě si nemusíte boty sundávat. Pěkně obě najednou, to je tedy něco. A nakonec bych vám rád ukázal to nejlepší. Zanedlouho to zaplaví celou zemi a vy můžete být první majitel. Toto je stroj na čaj. Je to přístroj řízený hodinovým strojem.
Nařídíte budík na hodinu, kdy si přejete vstávat. To bude asi tak 5 hodin ráno. V 10 ráno. Dobře. V 5. Večer předtím naplníte konvici vodou. V určený čas se toto automaticky přemístí. Smírkový papír škrtne o sirku a zažehne hořák. Jakmile se voda uvaří, přelije se voda do čajové konvice a tohle železo plameny opět zhasí. To je fantastické. Výběr je skutečně široký. Máte pocit, že je tu něco, co by uspokojilo vaše potřeby? Ten třídič vajec by se nám hodil. Ohřívač do bot na moje zmrzlé nohy. Chtěl bych všechno a nic nepotřebuju. Ale kdybych si chtěl koupit tohle, kolik by mě to stálo? Přibližně 2 libry. Eduardovský dělník vydělával asi tak 20 šilinků týdně. A 20 šilinků je zhruba libra. Jestli to stojí přes 2 libry, tak to jsou více než 2 týdenní platy. Ano, ale stojí to za to. Je to špička v oblasti domácích potřeb. Speciálně pro vás můžu zařídit prodej na splátky, pro které si bude pravidelně někdo od nás docházet. Neříkejte to Alexovi a Ruth. Tak jak to jde? Dobře, jsou hotové. Nová podrážka, podpatek i cvoky. Páni vypadají jako úplně nové. Na ceně jsme se už dohodli. No jo, zajdi za mámou, ať to s tebou vyřídí. Kolem 1 hodiny jsme se sešli na rychlý oběd. Probírali jsme, co se od rána událo. Jak se daří huse? Zdá se, že se zotavuje. To je dobře, nemůžeme je ztratit. Pořídíme si housera, to uděláme. To je dobrý nápad. Dnes měl pro nás Alex překvapení na odpoledne. Jsi v dobré kondici? Jako vždy. Něco jsem pro tebe přichystal. Nesnáším, když tohle říká. Zařídili jsme ti účast na speciální sportovní události. Na fotbalovém zápase hrajeme proti profesionálnímu týmu Plymouth Argyle Legends. Máme 9 mužů, já jsem 10. a poslední místo je pro tebe. Myslím, že dostaneme výprask, jsou to poloprofesionálové, ale spoléhám se na tebe, že mě podpoříš. Viděla jsem fotky eduardovských fotbalistů. Budete taky mít ty směšné trenýrky? My budeme celý směšní. Výborně. Alexi, my dva máme kořeny ve Skotsku. A co pijí Skoti na fotbal? Hovězí bujon. Bujon, musíme si nějaký připravit na poločas. Dobrý nápad. Budeš ze sebe muset dostat to nejlepší. Neboj se, Alexi, zvládnu to. Někde jsem četl, že v eduardovské době ještě neznali fauly. Myslím, že se na vás přijdu podívat, bude to legrace. Po obědě pokračovali chlapci v práci kolem domu, jako je sbírání dříví. Tady jsou kameny, princi, opatrně. No tak, stůj. Tohle všechno je z živého plotu, který jsme před časem ořezali. Pár měsíců to tady schnulo. Teď nám to výborně poslouží na podpal. Kam to chceš dát? Tamhle? Jo, tam to dej. Energii a pohonné hmoty si lidé v eduardovské době scháněli sami. Nestačilo jen cvaknout vypínačem jako dneska. Tahle práce člověka přiblíží tehdejšímu životu na dosah. Je to těžce vybojované pohodlí.
K večeři udělám nákyp. Je to jídlo, které si připravím a můžu jít dělat něco jiného. Je to jen mouka a tuk a k tomu pár rozinek. V nejzákladnější podobě je to jen nevzhledná hrouda, obyčejný knedlík. Ale v té nejlepší je to pravý britský puding. Bude to vynikající. Nic rychlejšího neexistuje. I koupit polotovar by vám trvalo déle. Zraněná husa se zotavuje. Nejnovější přírůstek na farmu by měl dvůr ohlídat. To je on? Je. Musel jsem na aukci přebít několik zájemců, ale byl to jediný housar na prodej, tak jsem si za něj musel připlatit. Máš štěstí, holka, tenhle chlapák tě teď bude chránit. Ten má ale sílu. Podívejte se na něj, je to rváč. Tyhle ptáci mají rádi bitky. Psi, lišky, za vším se vrhají a máchají křídly. Většinou to lišky odradí, pokud nejsou zvlášť hladové a velké. Řada farmářů je chová jen a pouze z tohoto důvodu. Myslím, že to odradí i hodně lidí. Je to hlučné a násilné zvíře. Přivezl jsem na dvůr velice nespolečenské stvoření. Jakmile se tu rozkouká, bude nám chňapat po nohou, honit nás po farmě a rámusit. Jako Ruth. Jo, tak běž honem. A už běží. To je zvuk chráněné farmy. O poločase si dáme do nosu. Bujon. Když budeme o poločase prohrávat, tohle nás postaví na nohy. Vezměte půl kila libového hovězího masa, nařezejte ho na malé kousky, vložte do kastrolu, zalijte půl litrem studené vody a přiveďte k varu. Jdem na to. To je ono. Scedíme to? Myslím, že jo. Je to do zelena. Myslíš? Podle mě je to spíš vodové. Bude to chtít trochu ochutit. A toto je bujon. Musíme to ochutnat. Chutná to jako hovězí polévka. Ano, chutná, je to dobré. Když zavřu oči, jako bych sledoval Plymouth Argyle. Legends. Je chladné únorové odpoledne a já piju bujon. Řekl bych, že je to dobrý hovězí vývar. Jenom se obávám, že nám to bude stačit tak na jeden šálek pro každého. Mám dát vařit další? Jo, dej vařit další. Tohle bude slabší varianta. Pořádně to osol, ať mají žízeň. Ve druhé polovině už budou úplně vypráhlí. A v tu chvíli my ožijeme. Zatímco kluci obsadili kuchyni, přišla mě navštívit tvoje vnučka Eve. Tady jsi, čekala jsem na tebe. Chtěli jsme se dostat do sportovní nálady trochou gymnastiky, cvičením vhodným pro tehdejší dámy. Píšou tu. Vzpřímený stoj, nohy vytočené, to zvládnu. Teď budeme roztahovat hrudník. Gymnastika vznikla ve starověkém Řecku. Máme krásně roztažený hrudník. Na konci 19. století byla v oblibě mezi střední třídou jako cvičení vhodné pro ženy. To je zvláštní, jak je to všechno jen v horní půlce. Jenom ramena a tak. Přesně tak, jenom horní půlka těla. Pořád přežívala myšlenka, že ženy by se v těchto partiích těla neměly moc pohybovat. Existovaly obavy ohledně neupevněné dělohy. Lidé byli přesvědčení, že ženy by se zkrátka neměly příliš hýbat.
Po celá staletí se mělo za to, že přehnaný pohyb škodí a tahle část těla se nesměla příliš namáhat. Gymnastika je počátek postupného uvolnění, osvobozování. Ale dost řečí, jdeme na to. Raz, dva, tři. Není to zrovna moc aktivní cvičení, co? Ale to by mělo být. Připadám si jako opice, jako létající opice. Ano, létající opice. Ještě trochu. Samozřejmě, že to zvládneš, ty slabochu. Chceš nadzvednout? Jo, jdeme na to. Fajn, pěkné místo na fotbalový zápas. Vynikající. Fotbal byl oblíbený již v 19. století, ale v eduardovské době se stal lidovou zábavou a nejsledovanějším sportem. Hranice 100 000 diváků byla pokořena v roce 1901 a v roce 1905 byla zaplacena dosud nejvyšší cena za přestup. 1000 liber. Eduardovská pravidla se však od dnešních značně lišila. Nebyly offsidy, náhradníci ani červené a žluté karty. Fotbalový historik David Goldblatt přijel vysvětlit, jak to tehdy fungovalo. Tak, většina je hotová. Čistíte hřiště? Já jsem David. Ahoj, Davide. Alex. Ahoj, Alexi. Bylo toho na hřišti hodně? Ještě trochu zbylo v pokutovém území. Snažíme se to vyčistit co nejlépe. To jen dokazuje, jaký význam fotbal v eduardovské Anglii měl. Kdybyste hráli o takových 20 let dříve, na venkově by nikdo nehrál. Byla to městská hra. Ale kolem roku 1908 hráli fotbal všichni. I tady v Devonu. V kraji krav a hnoje. Fotbal se zprofesionalizoval. Co se týká sestavy, není to jako dneska, kdy jsou čtyři vzadu a čtyři uprostřed. Je to úplně jiná hra. Jsou to dva vzadu, tři uprostřed, pět vepředu, pět útočníků. To je hodně útočné, co? Je to útočné, ale zase se mezi zápasy moc netrénuje. To je legrační, přesně to jsme dodrželi. A doufám, že jste také pravidelně popíjeli a kouřili tabák. Fajn, máte perfektní přípravu na eduardovský fotbal. Vy jste pana a vy orel. Pana. Já jsem to viděl. Žádné offsidy. Ve škole mě naočkovali proti všem druhům sportu. Jsem totální ignorant. To bylo v eduardovské Anglii běžné. Sport nebyl pro dívky, byla to záležitost chlapců a mužů. Našlo se ale pár žen, které se sportu věnovaly. A díky nim vznikly první náznaky ženského fotbalu. Vážně? Ano. Největší zlom ale přišel zhruba o 5 až 6 let později, kdy vypukla první světová válka a muži byli posláni na frontu. Ženy místo nich nastoupily do továren a co dělali? To samé, co muži. Zakládali fotbalová družstva. A tak vznikly týmy jako Dick Cares Ladies z továrny na munici v Prestonu, které hrály charitativní zápasy před 25-tisícovým publikem. A v roce 21 už bylo diváků 50 tisíc. Fotbalová asociace dostala z žen vstupujících do mužského světa takový strach, že klubům, které nechali ženy trénovat a hrát na svém hřišti, hrozila vyloučením. A tak ženský fotbal na 50 let skončil. To je docela šokující. Mně snad prasknou plíce.
Hrajte! Do toho! Jak to vypadá s naším bujonem? Oni vedou. Jaké je skóre? 6-2. 6-2. Já ani Peter jsme se o to moc nezasloužili. Doneste mi ten bujon. Tady máš, dej si. Díky. Chuť, která povzbudí. Jak to jde s botami? Trochu to klouže a nedaří se mi ovládat míč, ale to mi nešlo nikdy. Ale je to tou botou? Myslím, že to není problém techniky. Ne, to bude asi nohama. Odpočiňte si, vedli jste si dobře, bylo to působivé. Děkujeme za návštěvu, bylo mi potěšením. Po zápasu jsme se vrátili domů, bylo potřeba uložit zvířata a dát si večeři. Jak se cítíš? Jde to. Do hospody to zvládnu, ale zpátky možná ne. A jednu rychlou rundu na spláchnutí dne. Hostince existovaly po staletí. Pivo je konec konců náš národní nápoj. Ale dlouhou dobu to byly obyčejné domy, ve kterých se prodávalo pití. Vypadalo to tam jako u někoho v obýváku. Až od roku 1830 se začaly stavět domy speciálně jako hostince. Ty první byly hlavně ve městech. A byly to spíš honosnější podniky. Městské hospody nebo nálevny ve viktoriánské době byly obložené s velikými zrcadly, obrazy, všechno naleštěné a blištivé, zatímco na venkově stále vypadaly jako něčí obývák. Další dlouhý den za námi. Z toho všeho, co jsem o této době přečetl, bych řekl, že jsme si celkem přesně vyzkoušeli každodenní dřinu v zimě. A člověk se jenom modlí, aby se už oteplilo. Já bych chtěl říci, že hostinec je proti denní dřině ráj. Je to útočiště. Vždycky bylo a bude. Krátké vytržení. Na jeden den na Eduardovské farmě. Další den je za námi. Na zdraví. Jsem zralá na postel, tak budu končit. Nejhorší zimu máme za sebou a ve vzduchu je cítit jaro. Vykvetly narcisy a brzy bude sezóna jehňat. To bude práce nad hlavu. Dávejte na sebe pozor. S láskou, Ruth. PS, hádejte, co koupil Peter? Jsi vzhůru? Musím splácet stroj na čaj. České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2011.